10 půvabných dívek soutěží o titul Super Miss. Také vás čeká vyhlášení titulu Miss Motorsport. A nemůže chybět titul Super Miss Internet. Přivítejte moderátora Super Miss, pan Jan Čenský. Hezký dobrý večer. Dobrý večer, milé krásné slečny, milé dámy, vážení pánové, vzácní hosté. Vítejte tady v kongresovém sále hotelu Hilton Prague, kde je všechno připraveno pro zahájení dnešní večera plného krásných dívek, které jsou nejenom půvabné, ale také něčím výjimečné. Jsou prostě super. Dámy a pánové, milí televizní diváci, začíná soutěžní večer, finálový večer Super Miss. Vítejte, dobrý večer vám všem. Dnes se bude bojovat nejenom o tento prestižní titul, ale také již po 15. o titul Miss Motorsport. A když jsme u motorsportu, tak mě dovolte, abych pozval našeho hostitele, ředitele soutěže Super Miss. Přichází pan Tomáš Vavřinec. Tomáši, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, vážená poroto, vítám vás na 8. ročníku soutěže Super Miss a 15. ročníku Miss Motorsport. Dnes jsem si pro vás připravil i nějaké překvapení, ale to vám řeknu až během večera a v tuto chvíli doufám, že s námi strávíte příjemný večer a přeji vám hezkou zábavu. Děkujeme za přivítání a za zahájení letošního finálového večera. Tomáš Vavřinec a také půvabných 10 letošních finalistek. Milé dívky, hezký večer, hodně štěstí, zlomte vás. Dámy a pánové, pořadatelé letošního finálového večera si možná řekli s novým jarem, s novým vozem. A právě proto připravili pro královnu dnešního večera neuvěřitelné ceny. Vítězka dnešního večera a dívka s titulem Super Miss získá z brusu nový model automobilu Škoda Fabia. Fabia už je vystavená, těší se, zatleskejte, ano, to je nádherná cena. Vrtí výfukem a nemůže se dočkat na svou novou majitelku. A to není všechno, pojďme se podívat, co na dívky také čeká. Z brusu nový skútr Honda. Zahraniční zájezdy cestovní skupiny Fisher, také litá kola a EZ. Také sportovní oblečení značky Desant. Poukaz jeho společnosti PME, Legend, také obuv Deichmann, získají také luxusní spodní prádlo se značkou Felina a také získají poukazy od Fitness Red Fit a VIP masáže. A to není všechno, každá z finalistek od společnosti Litex získá dvoje plavky a také unikátní tričko Super Miss. A ještě náš obdiv a potlesk. Aspoň doufám.
Dámy a pánové, ještě dříve, než pozvu první dívku na první soutěžní disciplínu, tak mě dovolte, abych představil členy a členky odborné poroty, které o dnešních titulech budou rozhodovat. Pozvání přijali generální ředitel společnosti STK Bohdalec a STK Discard, pan Petr Peterka. Pane inženýre, hezký dobrý večer. V porotě zasedl také jednatel společnosti Přerost a Švorc, auto pan Libor Přerost. Stejně jako loni, i letos v porotě nechybí ostrý porotce, přátelé. Šéfredaktor Extra.cz, pan Pavel Novotný. Pavle, dobrý večer i vám. Dámy a pánové, ředitel soutěže Supermis se stal zároveň předsedou poroty, pan Tomáš Vavřinec. Porotu ozdobila půvabná dáma, v porotě zasedla modelka a playmate, paní Gabriela Dvořáková. Omlouvám se, Bártová. Gabrielo, hezký večer. Moc vám to sluší. Další vzácná návštěva je v podobě dalšího člena odborné poroty. Pozvání přijal náměstek ministra školství, mládeže a tělovýchovy, pan Petr Hulínský. Dobrý večer. V porotě dále zasedli šéfredaktor časopisu Svět motorů, pan Zbyšek Pechr. PR manažer cestovní skupiny Fischer, pan Jan Osůch. Další ozdobou poroty je marketingová ředitelka společnosti GC Deco, paní Jana Lisáčková. Ale v porotě jednatel společnosti European Labels Holding, pan Jan Říha. Teď tady má svůj fanklub, a to je dobře. V porotě dále zasedl jednatel společnosti Senior Production, pan Josef Koukolíček. Další vzácná návštěva v podobě módní návrhářky, která navrhla kolekce speciálně pro dnešní finálový večer, paní Marie Zelená. Marie, dobrý večer vám. V porotě je také šéfredaktor časopisu Autotyp, pan Petr Benzl. A posledním členem odborné poroty je šéfredaktor webu Auto.cz, pan Tomáš Kovařík. Dámy a pánové, vážená odborná poroto, před námi je první soutěžní disciplína. My už jsme 10 finalistek poznali, ale možná na sebe prozradí něco víc. Jmenuji se Anna Avakenová, je mi 25 let a pocházím z Jirkova. Studuji Vysokou školu obchodní v Praze, obor letecká doprava. Mezi mé záliby patří zpěv, tanec, fitness. V budoucnu bych se chtěla stát řídícím letového provozu. Anna Avakianová. Anička, vás vítám na večeru, vítám vás ve finále a bude vás zpovídat pan Petr Peterka. Aničko, dobrý večer. Tak moje první otázka, pečete ráda? Určitě ráda peču. Jaké je vaše nejoblíbenější jídlo? Nejoblíbenější jídlo je sladké a je to cheesecake. Děkuju. Přeji krásný večer, jmenuji se Michála Hladová a pocházím z jihočeského městečka Strakonice. Nyní ale žiji v Praze, protože se zde věnuji modelingu, tanci a také studuji Vysokou školu obchodní, obor cestovní ruch. Již odmala jsem se věnovala společenskému tanci a za 15 let jsem nazbírala několik titulů a nyní vyučuji děti tancovat. Dámy a pánové, do finále se s číslem 2 probojovala Michála Haladová. Krásným tanečním krokem vstoupila do první soutěže a já doufám, že u tance možná zůstane i pan Libor Přerost. Prosím. Hezký dobrý večer ode mě. Míšo, teda pokud si tomu oslovení můžu dovolit, pokud byste si mohla vybrat, kterýho tanečníka byste si pro tanec vybrala? Tak krásný dobrý večer i vám, Libore. Tanečníka asi bych si vybrala dva tanečníky, jestli bych mohla. A ten jeden by byl Karel Gott. Velmi ráda bych si zatančila po boku Karla Gotta.
A s tím druhým bych si musela už asi zatančit na druhém břehu, protože to by byl Michael Jackson. Výborně, děkuju. Dobrý večer, jmenuji se Martina Hlavníčková a je mi 21 let. Pocházím z Čeladné a studuji Univerzitu Tomáše Bati v Uherském Hradišti. Miluji přírodu, zvířata, miluji svůj život, snažím se ho užít každým dnem. A moje motto je, všechno zlé je pro něco dobré. Jana Hlavničková má číslo 3, nádherné šaty a myslím si, že úžasného muže na rozhovor. Držte se. Pavel Novotný je připraven. Čau, potykáme si. Jsem Pavel. Krásný večer. Ahoj. Ahoj, čau Martina, čau. Prosím tě, to mě hodně zajímá. Jaký máš dlouhodobý cíle a hlavně jakým způsobem je chceš dosáhnout? No tak to jste mi položilo velmi obšírnou. Tykáme si. To jsi mi položil velmi obšírnou otázku, protože těch cílů je opravdu hodně. Co se týče toho nejbližšího, tak určitě dokončit školu úspěšně a získat svoji vysněnou práci, ale jestli můžu, tak si to nechám pro sebe, protože bude to překvapení především pro rodiče. Děkuju. Dobrý večer, jmenuji se Šárka Karnetová, je mi 23 let, pocházím z Prahy, studuji Vysokou školu obchodní, obor cestovní ruch a mezi mé zájmy patří sport, převážně fitness a mé životní krédo je každý je originál a je na tobě, jestli jim zůstaneš. Pánové, číslo 4 má Šárka Karnetová. Šárko, moc vám to slyší. Velmi teď budu závědět předsedy odborné poroty. Pan Tomáš Vavřinec má dotaz. Dobrý večer, Šárko. Dobrý večer. Vy jste o sobě napsala, že také ráda fotíte, nebo že to je jedno z vašich koníčků, to stále platí? To stále platí. A co jste teda nejhezčího vyfotografovala a co byste ještě třeba chtěla vyfotografovat? Já jsem to myslela tak, že se spíš nechávám ráda fotit. To je můj koníček. To stojí za potlesk. Krásný večer. Jmenuji se Zuzana Nováková a je mi 24 let. V současné době ukončí studia na Univerzitě Palackého v Olomouci, obor pedagogika sociální práce. Svůj volný čas trávím nejraději se svými přáteli, mám ráda fitness, inline brusle a miluji čokoládu. Řídím se motem s úsměvem do všechno líp. Krásný večer. Zuzanko, i vás vítáme ve finálovém večeru. Všetečné otázky má pro vás připravené členka poroty, Gabriela Bártová. Dobrý večer, Zuzanko. Já jsem se chtěla zeptat, jaké místo v České republice máte nejraději a proč? Krásný dobrý večer. Tak já jsem z Jižní Moravy, takže určitě Pálava. A určitě znáte památky, krajinu Pálavy, takže Syročí hrádek, Dívčí hrady. A nejlepší je to s mými přáteli a nějakým tím vínečkem. Tomu rozumím. Děkuju. Dobrý večer. Já jsem Jana Papežová a je mi 21 let. Pocházím z Kravař, ale potkat mě můžete i v Brně, kde studuji práva na Masarykově univerzitě. Mezi mé koníčky patří sport, ráda se podívám na dobrý film, ale mým největším koníčkem je modeling, což je asi hlavně proto, že se ráda předvádím. Dnes se vám předvedu s číslem 6. A budu se snažit, aby to bylo v tom nejlepším světle. Děkuji.
číslo 6 a Jana Papežová. Janičko, doufám, že se nebudete bát otázek pana náměstka, ministra. Pan Petr Hulinský, prosím. Jano, dobrý večer. Já bych se rád zeptal, jakou divadelní roli byste si chtěla v životě zahrát? Krásný dobrý večer všem. Divadelní roli, já bych asi raději tu filmovou. A možná by to bylo nejlepší tak jako přebrat po Angelině Jolie i třeba s jejím honorářem. By bylo super. Děkuji a hodně štěstí. Dobrý večer, jmenuji se Alena Prešnajderová, je mi 25 let a pocházím z Brna. Nyní žiji v Praze. Mezi mé záliby patří cestování, moje práce, modeling. A nyní jsem dostudovala Vysokou školu ekonomickou zdaňování. A mé životní krédo je, tak jak chceš, aby se k tobě chovali ostatní lidé, tak se chovej ty k ním. Sedm a nezaměnitelný hlas Aleny Prešnajderové. Aleko, vítejte ve finále. Dobrý večer. Spovídat vás bude pan Zbyšek Pechr, prosím. Krásný večer, krásná Aleno. Dobrý večer. Mě by ze všeho nejvíce zajímalo, jak si představujete ideální dovolenou. Tak ideální dovolená asi není podstatné, kam se jede, ale s kým se jede. Tak na to rovnou navážu. Jste na ideální dovolené, v krásném místě. Váš partner je někde mimo a proti vám jde muž, který splňuje veškeré ideály, které jste si vysněla. Pan Božský, najdete v sobě odvahu oslovit ho a pozvat na rande? Tak ten pan Božský by byl ten můj přítel, ale kdyby ještě v té době nebyl, tak bych ho na rande určitě nepozvala, protože si myslím, že tohle by měli dělat muži. Děkuji. Krásný večer všem. Jmenuji se Pavla Půčková, je mi 21 let a pocházím z Jižní Moravy. Nyní už druhým rokem bydlím v Praze, kde také studuji Českou zemědělskou univerzitu, fakultu ekonomickou a obor podnikání a administrativu. Mezi mé koníčky patří cestování, modeling, sport a řídím se motem, co tě nezabije, to tě posílí. Půčková, číslo 8, z Čeložnice. Teda z Čeložnice, já si pořád říkám z Čeložnice, ale to je z Čeložnic u Kyjova. Bohužel s vámi nebudu mluvit já, ale další člen odborné poroty, pan Jan Osuch. Hezký večer, Pavlo. Krásný večer. Já bych se vás rád zeptal, jaký máte nejraději sport a jak dlouho se mu věnujete? Tak asi nejraději chodím do fitka. A věnuji se mu každým dnem, kdy mám čas. Bez vadíky moc. Dobrý večer, mé jméno je Radka Šimková, je mi 26 let a jsem z Prahy. Jsem studentkou České zemědělské univerzity a zároveň univerzity v nizozemském Wageningenu. Kromě studia se věnuji řízeným ochutnávkám skotské whisky a šampaňského a svůj volný čas trávím nejraději s přáteli, sportem a se svou taneční skupinou. A jak my ve skupině říkáme, vše je pudová záležitost. Buď to půjde, nebo to nepůjde. Krásný večer a držte mi palce. Má Radka Šimková. Radko, já myslím, že to půjde. Vítejte v první disciplíně ve finálovém večeru. Zpovídat vás právě bude paní Jana Lisáčková. Krásný večer, Radko. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se vás ráda zeptala, jakou nejlepší životní radu jste dostala. Já si myslím, že už jsem to řekla v medailonku. Vše je půdová záležitost. Buď to půjde, nebo to nepůjde. A já se tím držím a zatím to vychází. Super, díky moc. Krásný dobrý večer. Mé jméno je Hana Wagnerová, dnes soutěžím s číslem 10
Je mi 20 let a pocházím z Brna, kde momentálně studuji, bydlím i pracuji. Bydlím dohromady se sestrou a s mamkou. Mezi mé hlavní zájmy patří modeling, tancování a kreslení. A tancování jsem se věnovala 14 let, zejména baletu a scénickému tanci. A vystudovala jsem střední hotelovou školu, oborově cestovní ruch a hotelnictví. Pánové, Hana Wagnerová, Haničko, i vás vítám. Poslední rozhovor s vámi povede pan Jan Říha. Dobrý večer. Krásný dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, čeho si v životě nejvíc ceníte? Samozřejmě mé velké podpory, a to je rodina. Tak, děkuji. My děkujeme také, dámy a pánové. Hana Wagnerová, číslo 10. Dále uvidíte závody motokár. Vystoupí Bohuš Matuš a Monika Somerová. Představí se vám Tereza Kernlová. A samozřejmě vás čeká velkolepé finále. Dámy a pánové, za námi první soutěžní disciplína. Naše dívky ovšem sbíraly body také do soutěže o titul Miss Motorsport. A jak si vedli na závodní dráze v motokárovém centru, na to se podíváme právě teď. Přátelé, některé finalisty byly hodně rychlé, některé jezdily až zběsile a je nebudu brzdit. A poprosím, aby vstoupili sem k nám k vyhlášení titulu Miss Motorsport. Milé dívky, pojďte sem k nám. Vážení milí, jedna z 10 finalistek získá titul Miss Motorsport a kromě šerpy, korunky a zájezdu si odveze také z brusu nový skútr. Která to bude, to už nám oznámí ředitel soutěže, pan Tomáš Vavřinec a společně s ním šéfredaktor časopisu Autotip, pan Petr Benzel. Pánové, směle můžete středem sem k nám a už netrpělivě očekáváme verdikt ředitele soutěže. Tomáši, prosím. Já si dovolím ještě jenom uvést vlastně tu soutěž Miss Motorsport, protože vychází ze soutěží a disciplín, které probíhají během soustředění, které dívky absolvují zde v hotelu Hilton. A jedná se vlastně o disciplíny, jak jste viděli, závod motokár, pak měly dívky jazykové testy, měly paměťové testy,
měli také test motorsportu, dokonce jsme také měli i taneční soutěže, ale to jsme přidali i soutěž v počtu kliků. Soutěž Miss Motorsport a titul Miss Motorsport získává dívka číslo 2, Michala Haladová. A je rozhodnuto. Dámy a pánové, jubilejní 15. titul Miss Motorsport v tuto chvíli získává 24letá dívka ze Strakonic, finalistka s číslem 2, slečna Michala Haladová. Se připojujeme ke gratulantům a Michale přejeme všechno dobré. Šťastné cesty. Miss Motorsport, Michala Haladová. Děkujeme i ostatním dívkám a vítězce. Gratulujeme. Dámy a pánové, vážená oborná porota, před námi je následující disciplína, na kterou se nesmírně těšíme. Volná disciplína. Všech 10 dívek má pouhou jednu minutu na to, aby předvedli, co v nich je. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that a physical thing define what's within. And I've been there before. That dead life's a bore. So full of the superficial. Some people want it all, but I don't wanna fit it all. I ain't got you, baby. I ain't got you, baby. Some people want a diamond ring, a sun just for everything. But everything I means nothing if I've got you. Nádhera. Dámy a pánové, Anna Avakianová. Hey, Stella, Stella. Whatever will be. The future's not ours to see. Que será, será. What will be, will be. Pienso que un sueño parecido no volverá más. Y me pintaba las manos y la cara de azul. Y de provisa el viento rápida me llevó y me hizo volar en el cielo infinito. Michala Haladová. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. When I am down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be,
cíl.